Ahoj, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude taková variace na populární zahraniční tag YouTube made me buy, neboli YouTube mě přinutil koupit, motivoval koupit a tak podobně. Je to vlastně video, ve kterém vám ukážu produkty, které jsem si koupila díky tomu, že jsem je viděla u někoho na YouTube a ten mě vlastně takzvaně přesvědčil, že ten produkt je super a že ho naprosto nezbytně potřebuju. A já jsem viděla tohleto video i v Čechách, určitě vím, že ho točila Bára z kanálu Barbora Ash, možná ho točil ještě někdo další. A já jsem se rozhodla, že to trošičku ještě upravím a vlastně bude to takzvaně koupeno kvůli YouTube, ale koupeno kvůli českému YouTube. To znamená, že vám tady ukážu produkty, které jsem viděla u různých českých YouTuberek a vlastně takzvaně mě ukecaly, abych se je koupila. A rovnou bych chtěla na začátku říct, že ne všechny ty produkty pro mě nějak fungovaly, něco mi vyhovuje, něco ne, ale v žádném případě já nemám vůbec nic proti těm youtuberkám, které je doporučují, protože kosmetika je hodně individuální a jim to může sedět, mně to prostě nesedí, tak to ve světě kosmetiky je. Jako první tady mám produkt, bez kterého se v dnešní době neobejde absolutně žádná česká beauty youtuberka. A tím je, přátelé, Sidolux. Tada! Tak jo, já doufám, že jste pochopili trošku recese. Každopádně pokud sledujete český YouTube a hlavně české beauty blogerky, tak jste si mohli všimnout, že v poslední době absolutně všichni propagují produkty z drogerie ZDE, což je internetová drogerie a jedním z hlavních favoritů je Sidolux. A tenhle ten produkt sem absolutně do tohohle videa patří, protože je to přesně produkt, který by mě vůbec nenapadlo si koupit, kdybych ho na YouTube neviděla. Pro ty, co nevědí, prosím vás, je to čistící prostředí na takový univerzální, na podlahu, na všechno. A samozřejmě dneska prostě bez něj beauty blogerky nemůžou absolutně žít. Co bych vám k tomu řekla, je to normální čistící prostředek na podlahu, potřebujete ho, pokud máte svůj oblíbený, tak určitě nepotřebujete. Jinak já mám tenhle ten normálně z DMK, z Tety nebo z něčeho takového. Přišlo mi hrozně vtipné, že v poslední době prostě se roztrhl pytel s propagací Sidoluxu ve všech možných variantách a na mě to fakt mělo takový vliv, že jsem prostě šla a koupila si ho. Takže první produkt koupený kvůli YouTube je za mě Sidolux. Tak a teď už se skutečně vrhneme na tu kosmetiku. Takže další, co tady mám, je Astrid Elixir Beauty Elixir hedvábný čistící pleťový olej na tvář, oči a rty. Je to produkt, který jsem viděla u strašné spousty českých youtuberek. Určitě to vůbec nesouvisí s tím, že většina z nich byla na akci s Astridem, kde ten produkt dostali. Každopádně hodně z nich ho chválí, dokonce jsem slyšela přirovnání třeba k odličovacímu oleji od Kiehl's, a který je samozřejmě mnohonásobně dražší, protože tohle stojí asi 90 do stovky, to stojí určitě normálně, z toho seženete v drogerii. A každopádně za mě ne. Jednak složení toho oleje není úplně jako, řekněme, ideální. Na druhou stranu já nejsem úplně člověk, který by složení těch přípravků nějak zvlášť řešil. A každopádně štípe mě to v očích, nijak zvlášť to neodlečuje. A přijde mi to jako spíš podprůměrný než průměrný prostředek. A pokud byste chtěli vyzkoušet odličovací olej z drogerie, tak za mě doporučím spíš Baleu. Tomuhle se za mě spíš vyhněte. Není to dobrý, podle mě fakt ne. Tak další, co tady mám, je tohleto sérum od Sephory. Je to hydratační booster a je to vlastně takové sérum, tonikum. Je to přípravek, který nanášíte po vyčištění před aplikací klasického séra nebo krému. Já jsem poprvé tady tenhle ten výrobek podle mě viděla u Hanky z Pelikán Beauty, která ho velice doporučovala. Mě to zaujalo hlavně proto, že vím, že zahraniční youtuberky si hodně chválí podobný prostředek nebo prostředek na stejném principu, který je od Lancome. A takže když jsem měla možnost si v Sephoře ve slevách koupit tady ten booster, tak jsem ho vyzkoušela. Jak vidíte, tak zatím jsem ho spotřebovala tak 2 cm od vrchu. Za mě to nic nedělá. Je to jako příjemný, nějak to nedráždí, je to prostě takové mléko tonikum, které nanáším po vyčištění obličeje, ale žádné velké výsledky jsem nepozorovala. Stačí vám ho maličko, takže i když ho nemám příliš mnoho spotřebovaného, tak ho používám už asi 2 měsíce. A prostě bohužel já žádný výsledek nevidím. Nevidím rozdíl mezi tím, když to tonikum použiju a když ho nepoužiju.
Takže já bych vám ho spíš nedoporučila, nebo respektive takzvaně nepoškrábe nevyčistí. Asi tak. Bohužel. Tak další, čemu jsem neodolala, jsou produkty kosmetiky Bioné, které doporučovala spousta českých youtuberek. A já jsem si konkrétně koupila tady tu řadu Exkluziv denní pleťový krém s kyselinou hyaluronovou. A je to tady ta fialová řada, dá se koupit normálně v Teta drogeriích. Já jsem si koupila tu řadu celou, to znamená denní, noční a oční krém. Ty krémy jsou strašně levné, stojí třeba 70-80 korun. Takže na pleťovou kosmetiku je to opravdu levné. Značka Bioné je česká značka, takže jsem jako si říkala, že bych třeba aspoň podpořila českého výrobce, ale ty krémy jsou hrozný. Ty jsou fakt strašný. Za prvé jsou strašně parfémovaný, opravdu jako ta parfumace je výrazná. Je příjemná, nebo mně osobně je příjemná, ale na tom obličeji ji cítím prostě třeba ještě hodinu po tom nanesení krému a to mi vadí. Mně nevadí, když jsou krémy trošičku parfémované a cítíte tu parfumaci při nanášení, ale nesmí ta vůně prostě na tom obličeji zůstávat. Navíc si myslím, že díky té parfumaci můžou být hodně dráždivé pro citlivou pokožku. Co bych jim ale vytkla hlavně je, že vůbec nehydratují, což u hydratačního krému s kyselinou hyaluronovou je poměrně problém. A naopak po delším používání jsem zjistila, že mám tu pokožku vysušenou, protože oni sice se pěkně nanášeli, rychle se vstřebali, dal se na ně v pohodě nanášet make-up, respektive na ten denní krém se teda dal v pohodě nanášet make-up, ale když jsem je používala asi 14 dní, 3 týdny v kuse, tak jsem najednou zjistila, že mi ten make-up flekatí, a že se mi dělají šupinky, že ta pokožka je taková nespokojená a vlastně zjistila jsem, že ty krémy prostě vysuší. Vůbec ta pleť nebyla hydratovaná, takže já jsem je ani nedopoužívala a za mě ne, prostě ne. A musím říct, že mě to natolik zklamalo, že nemám ani potřebu od Bione cokoliv dalšího zkoušet. Tak teď se přesuneme konečně na nějakou pozitivní vlnu a mám tady HD Liquid Coverage make-up od Catrice, který je strašně profláknutý. Na českém YouTube, hlavně v loňském roce, po něm bláznily snad úplně všechny youtuberky a dokonce ho spousta z nich měla v nejlepších produktech za rok 2017. Já souhlasím s tím, že ten make-up je skvělý. Nemyslím si, že má úplné krytí, spíš bych řekla takové střední, možná trošku vyšší než střední krytí, ale každopádně je příjemný, dobře drží a dobře se s ním pracuje. Co je teda bída, je výběr odstínu, protože jsou myslím jenom 4 nebo možná 5, ale je to jako dost omezené. Bohužel to je u nás v drogerii zatím dost běžné. Ale já jsem se docela našla v tom odstínu 010 Light Beige. V zimě je na mě teda ještě o trošku jako tmavý, ale teďka na jaře a v létě si myslím, že bude super. A já jsem ho používala už loni, teď to nevidíte, ale já už jsem někde takhle jako ve dvou třetinách a ten make-up je fakt jako dobrý. Takže tohleto bylo skvělé doporučení od českých youtuberek a rozhodně mi strašně sednu. Úplně stejně je na tom i Liquid Camouflage Waterproof, tady ten tekutý korektor od Catrice. Tohle to je moje asi tak 10. balení. Pokud na mě koukáte, tak už jste určitě mohli vidět ve spotřebovaných produktech tenhle ten korektor a ne jednou a myslím si, že teď tam mám další. Každopádně tohle to je skvělý vysoce krycí korektor, dá se použít pod oči, dá se použít i na obličej. Teďka přidali ještě odstín 005, který je ještě světlejší, než byl ten nejsvětlejší 010. Tady jsou dostupné teda jenom 3 odstíny, takže zase žádná velká výhra, ale pokud máte světlou pleť, tak si myslím, že se tam najdete. Bohužel pokud máte pleť s hnědou, tak si myslím, že pro vás i ten tmavý, nejtmavší teda bude světlý. A jinak je to ale super korektor, stojí do stovky, koupíte ho v každé drogerii, která má stojan Catrice a rozhodně tohleto je korektor, který vám můžu vřele doporučit a skvělé doporučení i českých youtuberek. Tak na pozitivní notě se neseme dál a mám tady tenhle ten rozjasňovač od Sephory. Myslím si, že poprvé jsem ho viděla zase u Hanky z Pelikán Beauty. A je to naprosto úžasný rozjasňovač. Já ho mám v odstínu Natural Glow 02. Je takový víc zlatější. Mají ještě jeden odstín, ten je takový víc jako broskvovo-šampaňský, bych řekla. Ten je taky moc krásný, ale ty odstíny jsou si hodně podobné, takže oba dva určitě nepotřebujete, nebo myslím,
myslím si, že je oba dva nevyužijete. A každopádně je to úplně nádherný rozjasňováč, dělá krásný mokrý efekt, vypadá na té pleti výborně, dá se nanést lehce pro jemné rozjasnění, dá se i hodně navrstvit, aby udělal takový fakt ten wow efekt. Takže rozhodně tohle to je přípravek nebo přípravek, produkt, který bych vám určitě mohla doporučit. A zase skvělé doporučení českých youtuberek. Už jsem ho viděla u několika youtuberek a všechny si ho chválí. Tak, teď tady mám produkt, který jsem poprvé asi viděla u Lucky z kanálu Get The Look, což je youtuberka, kterou hrozně ráda sleduju. Sleduju ji snad úplně od jejich začátku. Je to asi jedna z youtuberek, které sleduju úplně nejdýl, jak na českém, tak na zahraničním YouTube. A jedná se teda paletku od značky Gabriela Salvete. Je to paletka z drogerie, stojí asi 120-130 korun, dá se sehnat v různých akcích i daleko levněji. Já ji mám v odstínu 02 nude. A Lucka tady tu paletku hodně doporučovala, že jako z drogerie, s přihlédnutím k tomu, že je z drogerie, není špatná. Není špatná, ale za mě není ani nějak výrazně dobrá. Určitě jako patří k tomu lepšímu, co se v české drogerii dá najít, ale rozhodně to není nějaká paletka, kterou bych vám řekla, že musíte mít, protože zas tak úžasná není. Já ji tady mám, protože ji používám, když chci udělat nějaký drogérkový make-up. Teďka mám jeden natočený, musím se dokopat k tomu, abych ho i sestříhala. Takže pokud opravdu prostě nemáte možnost si třeba našetřit na nějakou kvalitní paletku ze Sephory, tak tohle to není úplně jako špatný, ale zas takový zázrak to není. Myslím si, že kdybych si ji nekoupila, tak by mě to určitě nemrzelo. Další kousek, který tady mám, je Epic Ink Liner od značky NYX. Je to vlastně tekutá linka ve fixu. Dost často je srovnávána s tekutou fixou od Kat Von D, a protože vlastně ten štěteček, který má, není ten typický fixový aplikátor. Není to ani štěteček, není to ani hrot. Je to prostě poskládáno z takových tenonkých vlákínek, taková speciální technologie, kterou právě má i ten štěteček nebo ty linky od Kat Von D. A já jsem linky od Kat Von D zatím neskoušela, i když teďka je mám doma, takže určitě ty dvě linky spolu srovnám. Ale za mě tohle je fakt dobrá linka. A pokud by vás zajímalo, kdo mi ji doporučil, tak nejvíc jsem o ní asi slyšela mluvit Petru z kanálu Petra Lovely Hair. Ale mluvilo o ní i několik dalších youtuberek a všichni ji chválili, nebo většina z nich ji chválila a já s nima souhlasím. Myslím si, že tohle je fakt dobrá linka. Dobře se s ní pracuje a super je, že se s ní dá nakreslit fakt tenoučká linka. Spousta linek má ten problém, že ten štěteček nebo ten hrot je prostě takový širší, mohutnější a je problém nakreslit opravdu tenonkou linku. S tímhletím to absolutně problém není. Uděláte s tím i krásný tenký ocásek, tenoučkou linku jenom podél řas a velice dobře drží. Za mě osobně je i dostatečně černá, takže já s ní nemám absolutně žádný problém a jsem zvědavá, jak mi bude vyhovovat ve srovnání s tou Kat Von D, kterou mám teďka doma. Tak, pak tady mám super profláknutou řasenku Studio Lash 3D Volumatic Mascara od Miss Porty. Je to tahle ta bláznivě žlutá, nemůžete ji absolutně přehlédnout a rozhodně si ji nemůžete s žádnou jinou splést. A myslím si, že jsem o tahle té řasence slyšela od Olí Vavříkové, nebo Vavřeníkové, je, pardon, omlouvám se, asi jsem to řekla špatně to jméno. Každopádně ona ji hodně doporučovala, mluvilo o ní i několik dalších youtuberek, myslím si, že třeba jsem ji viděla i u Šmajdy, ale nevím, jestli nekecám. Každopádně tahle ta řasenka je fajn. Já jsem si ji koupila čistě, protože ji všechny ty youtuberky doporučovaly, protože jinak stojan kosmetiky Miss Porty přecházím, nějak mě tam prostě nikdy nic nezaujme, ale tahle ta řasenka je podle mě dobrá. Má silikonový kartáček, takový bych řekla, je zahnutý, ale je to poměrně takový ten klasický, má ho spousta řasenek. A dělá pěkné řasy, prodlouží, zahustí, oddělí. Není to asi mé nejoblíbenější řasenka, ale rozhodně nelituju, že jsem si ji koupila. Navíc je poměrně dost mokrá, takže i dlouho vydrží, což jo, určitě není k zahození. A cena kolem 80-90 korun, takže tohle je fakt dobrý kousek.
Tak a blížíme se pomalu ke konci. Já tady mám ještě několik produktů Narty. Mám tady dvě rtěnky od značky Dermacol, o kterých jsem teda slyšela od spousty youtuberek, ale nejvíc asi mi teďka vystane na mysli Simča z kanálu Simka Style a Martina z kanálu Kocourkovy dobroty a kosmetika. Nejdřív se podíváme tady na tu Matmánii. Je to relativně nová rtěnka, myslím si, že vyšla někdy na podzim nebo před Vánoci loňského roku. Tahle rtěnka mě bohužel neoslovila. Ta rtěnka sice nikde na sobě neslibuje, že by byla dlouhodržící, ale u matných rtěnek se to tak nějak jako očekává. A tahle ta rtěnka bohužel teda nedrží na mě v podstatě vůbec. Nejenže se ojídá, ale omlouvá se. Teď to jako by se vám omlouvala. Prostě když mluvíte, tak tady v tom středu rtu se ta barva ztrácí. Tartinka je vlastnostma podobná jako jiné matné rtěnky, to znamená, že ty rty vysušuje, stahuje, cítíte ji, není nijak zvlášť příjemná a nevydrží. Takže já, když už teda musím přežít matnou rtěnku, já je moc nemusím, ale když už, tak chci, aby ta rtěnka aspoň vydržela, abych se mohla spolehnout, že se mi nikde nerozteče. A tady tohleto bohužel není ten případ. Takže já si teď nevzpomínám, co o ní vlastně holky říkaly, ale myslím si, že minimálně Simče tady ty rtěnky taky úplně nesedly. A já teda ne, mám jeden odstín a další si určitě pořizovat nebudu. Bohužel tohleto mi nesedlo. Co mi ale naopak velice sedlo, je tahle ta dvoufázovka od Dermakolu. Já ji mám v odstínu 12, což si myslím, že je právě odstín, o kterém hodně mluvila Martina z Kocourkových dobrot. Je to fakt taková univerzální barva, kterou podle mě můžete vzít úplně ke všemu. Tahle rtěnka není žádnou novinkou, na trhu je už spoustu let, já si ji pamatuju, jenom jsem ji prostě nějak jako obcházela v těch stojanech. A teď právě obě dvě vlastně, jak Martina, tak Simča, tu rtěnku hodně doporučovaly, takže já jsem se odhodlala, koupila jsem si ji a rozhodně nejsem zklamaná. Jediný, co bych řekla, je, že ta barevná báze sama o sobě na rtech moc příjemná není. Musí se nanést tenké vrstvě a musí se opravdu nechat zaschnout. A tady píšou jednu minutu, já bych určitě doporučovala počkat tak dlouho, až je ta báze úplně suchá. A pak se na ní teda musí dát ten balzám, protože jinak je to strašně jako vysušující, je to na těch rtech hrozně cítit. Pokud ale na to dáte ten balzám, tak ty rty se jakoby nacucnou, je to mnohem příjemnější, pořád je ta rtěnka na těch rtech trošku cítit, ale s tím balzámem je to úplně v pohodě a tahle rtěnka vydrží fakt celý den. Je to samozřejmě dáno asi i tím, že je to přirozenější odstín, to znamená, že když se vám třeba někde malenko jako vytrácí, tak to nevypadá tak dramaticky jako u červené barvy třeba, ale rozhodně drží naprosto skvěle, vydrží jídlo, pití, povídání, no prostě úplně všechno. Takže i tyhle rtěnky bych určitě mohla doporučit. Děkuji holkám, že mě na ně upozornili, protože rozhodně je to kousek, který mám moc ráda a koukám i po dalších barvách, že bych obohatila svoji sbírku. Tak a posledním kouskem je rtěnka od značky Revlon. Je to jejich Revlon Ultra HD Matte Lip Color a já ji mám v odstínu 600 HD Devotion. A tahle rtěnka je matná, je to tedy barva, kterou mám teď na rtech, mimochodem, kdyby vás to zajímalo. Ta rtěnka je jakoby matná, má takovou pěnovou našlehanou konzistenci. Mně osobně moc nevyhovuje, protože neuschne. Aspoň na mých rtech prostě neuschne, takže se mi neustále všude obtiskává, nedá se vrstvit, z těch rtů se opíjí, ojídá. To mi trošku vadí. Já vím, že o těchto rtěnkách hodně mluvila Šmajda, Lucka, myslím. Pardon. Každopádně kanál už Šmajdy a ona si je strašně chválila. Říkala, že jich má spoustu odstínů, že jí strašně vyhovují. Vím, že jsem je určitě viděla i u dalších youtuberek a spousta z nich taky říkala, že jim vyhovují. Mně bohužel nesednou, je to pravděpodobně tím, že od matné rtěnky očekávám, že vydrží skutečně celý den a tahle ta na mě bohužel nedrží, takže to je za mě důvod, proč mi nevyhovuje. Nechám si ji asi spíš jenom takhle do videí, protože ten odstín mi přijde hezký a takhle na jaro a léto si myslím, že je jako úplně ideální. Každopádně ta konzistence mi úplně nesedla a další tu rtěnku si určitě už kupovat nebudu.
Tak a to už je pro dnešek všechno. Tohle to byly produkty, které jsem si koupila díky YouTube, díky českému YouTube, to znamená, že jsem je viděla u českých YouTuberek a prostě mě ovlivnily natolik, že jsem ty produkty potřebovala. Vy mi do komentářů napište, jestli jste se taky nechali na něco ovlivnit YouTubem a jestli vám ty výrobky vyhovovaly nebo vám naopak nesedly. A to už je pro dnešek všechno, mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak mu dejte like, pokud chcete, odebírejte můj kanál a já už se u dalšího videa budu těšit opět na viděnou. Ahoj!